Daleko v hlubokých lesích na hranicích s Německem stojí stavba zahalená velkým tajemstvím. Toto místo má okolo sebe velké energetické pole už od nepaměti. Od 11. století zde stál kostel, který oplýval bohatstvím a v jeho okolí byla velká osada. Na přelomu 17. a 18. století byl přestaven na poutní barokní svatostánek, který měl být uměleckým klenotem v širokém okolí. Na jeho výzdobu byl totiž přizván Václav Samuel Theodor Schmidt z Plané, který byl velmi váženým umělcem své doby. Kostel nyní vypadá takto. Proč ale došlo k opuštění osady a tak nádherného kostela? Pověry říkají, že na konci 18. století se zde otevřela brána do pekel. Lidé z ničeho nic začali umírat, nejdříve začali bláznit a potom mizet. Výzdoba kláštera se proměnila v pekelné obrazy a lidé, kteří chtěli uniknout, se zbláznili a proto nikdo přesně neví, co se stalo. Vesnice zcela zanikla a kostel zchátral, ale brána do pekla zde stále zůstává. Tato teorie by se dala jednoduše zavrhnout, ale zůstává zde několik nevyřešených záhad, třeba jako například tyto čertovské výjevy z obličeji pekelníků. Bohužel už i tyto fresky pohltilo stáří. O tomto tajemném místě víme jen málo informací. Všechny totiž shromažďoval historik Vlastimil Jaroš, který v roce 1954 záhadně zmizel a jeho tělo se našlo ohořelé spolu se všemi dokumenty. Přišel tento muž opravdu na to, co se děje s tímto místem, a tak ho pekelné síly vzaly mezi sebe? A nebo je to jenom shoda náhod? Na místo jsme se s kamerou vydali přesně na den po 60 letech od tohoto zmizení. Nikomu ze štábu se nic nestalo, ale jestli se jedná o paranormální jev, můžete posoudit jen vy. Podle legend jsou pekelné světy spolu s tím naším sobě nejblíže obřeznovém úplňku v cyklu 10 let. Tento jev připadal na datum zmizení pana Vlastimila Jaroše a i naší návštěvy. O tom, že se doopravdy něco děje, není pochyb. Abychom se dozvěděli, jak záhada působí na blízké okolí, zeptali jsme se místních obyvatel, co ví o panu Jarošovi a dávno spících pověrách. Že se koluje taková pověra, že se upsal čertu, nebo něco takového, ne? Se říká, no. A když zmiznul, tak zmizly jeho papíry, všechno tam bylo shořené. Jo, to máš pravdu, čertu. To říkala i Božka, viď? No. Že strašili tam, čerti byli, čerti snad. Dům pana Jaroše je dodnes neobydlený. Místní lidé tvrdí, že v jeho domě straší. Ty chlapy v hospodě říkali, jak to upadá ten barák, že to byl krásný, ale to bylo zbytečné, že se tam každý bál. A když tam vlezli, tak tam prý bylo všechno spálené, ty jeho papíry, co on měl, jak zkoumal ten ty čerty, to peklo. No asi něco muselo být, když o tom pořád se takhle teď traduje a říkají, že to je záhada, ale něco bylo. Mě už kdy babička vyprávěla, když jsem byla malinká. No. Příběhy kostela a jeho okolí už dnes stojí spíše v oblaku zapomnění. Proč se raději na staré legendy zapomíná? Bojí se snad lidé špatného konce či stejného osudu, který potkal pana Jaroše? Ne, když se furt uvažuje. To je zajímavý téma, protože furt se mluví, jestli je Bůh a jestli je nahoře. A o peklu jsem ještě neslyšela, aby se takhle dlouho jednalo nebo mluvilo. Jo? Když si to vemeš, tak furt se projednává, jestli je Bůh, jestli je nahoře něco. Ale o peklu se vůbec nějak nestuduje nebo vůbec nemluví. Žádný studie nedělají, že jo? Ne studie, ale jako mezi lidmi by řekli, hele, co myslíš, je peklo. Každý se zeptá, co myslíš, je nahoře. Protože na to špatné, na to zlo asi nikdo nechce myslet, tak se ani na to neptají lidi. A lidi se bojí.